Na rovinu, ak nechodíš pravidelne na veľkú, tak môžeš cvičiť, môžeš počítať kalórie, tak si robiť aj dietu, ale nebudeš chudnúť. Z toho dôvodu, lebo tvoje čreva sú zanesené. Zanesené odpadom, ktorý sa tam hromaždí už aj roky. A ak je tvoja stolica viac ako 24 hodín v svojom hrubom čreve, tak začne kvasiť a hniť. A to znamená, že máš nafknuté brucho, nemáš dobré trávenie a nechudneš. Toxiny sa ti dostávajú do tela a to znamená priberanie a hlavne na bruchu. Čo ti v tom prípade pomôže? Správ si kvalitnú črevnú kúru aj s probiotikami, vyčisti si zase svoje čreva a vybuduj si zase svoj mikro. Fakt někdo věříte tomu, že sníte jídlo a to jídlo ve vás zůstane rok nebo 2? Co? Vždycky, když budete v kalorickém deficitu, vždycky budete hubnout, i když budete chodit kadit jednou za 4 dny. Já vím, o čem mluvím, když mám několik týdnů do závodu, stane se mi, že jdu jednou za 4 dny a hubnu takhle kilo týdně, já nemám s tím nejmenší problém, mám trávení úplně na jedničku, žádný nafouklý břicho, nic, to jsou nesmysly. Bůh tak chce akorát z lidí vylákat peníze na nějaký nesmyslný detoxy a podobné kraviny. Vy pokud máte vyváženou stravu, tak váš trávicí systém se čistí sám, nepotřebujete tady tohle dělat, nepotřebujete za podobný hovna utrácet peníze. Nebuďte blbí. Takže nevěřte podobným blábolům, jenom se soustředí na to, abys měl větší výdej energie, než máš příjem a prostě budeš hubnout. Takhle je to jednoduchý.